To už bylo takhle tady. Nebo se asi neobjeví auto na schodech, ne? Já jsem to takhle netol, já jsem... A kde bydlíte? Tady kousíček. Tyjo, to mě zabije stará, tyjo. To mě zabije manželka, tyjo. Člověk pamatuje nejkratší cestu, to je nejlepší. Tudy to nevyšlo, no. Tyjo, mě no. Tyjo, to mě zabije stará, tyjo. To mě zabije. Na chodově, no. Na chodově, doma, nebo. Chodov je tam, ne? Pokud to nebude. Tam, no. Na špatný straně mostu. No, jasně, rozumím to. Takže vás tu nevyzývám podle silniční kontroly, ale jenom z toho důvodu, že se nacházíme tady a vy jste nějaký svědek toho, že to auto tady zaparkovalo na schodech. Já jsem to nebyl, ale... Já neříkám, že jste to byl vy. Já jsem to nebyl, ale... Fouknete za 5 vteřin, je to hotový. Nechcete, odmítáte. Obítám. Jste srozuměný s tím, že se jedná o přestupek. Zabaví se. Zabaví se. Nechce ten klíč, ať to tady netroubí. Ten člověk tady... Ty... Ten idiot, co? A to, že jede schodová Ford Explorer, to jste si nevšiml.